Jak se vedeme lidi, vítejte u dalšího Let's Play ke hře WWE 2K16. Opět pokračujeme v My Career modu. A jak určitě všichni víte, tak v minulém díle jsme se posunuli zase nahoru. Tak, a tentokrát máme zápas Tyler Breeze versus já. Takže to bude zajímavé. Takže jsem zvědav, jestli po tomhle zápase skončí ten náš food, protože už uběhl měsíc, ale kdo ví. Kdo ví. Tak, jdem na to. Teď jsem zvědav. Protože když nám skončí ten feud, tak už si budu moct zvolit jiný feud. Třeba se Zemi Zainem, nebo s Rusevem, prostě s kýmkoliv, kdo je v NXT. Tak. Let's do that. Hele. Aha. Kurák zebra. The referee's been turned inside out with a huge clothesline. Well, I think it was an accident, but man, did that look painful. It's come down to a battle of attrition right now. Yeah, it's going to go either way at this point. Man, what a struggle. Jsem nevychytal. Talk briefly about Tyler Breeze. Definitely looking confident in this one-on-one environment. We're going to find out who's the better competitor, that's for sure. No gimmicks here, just some good old-fashioned one-on-one action. It's going to take a lot to change the tide of this one. Krásně jsem ho sundal. Dokud můžu, tak si naberu momentum. Here we go. Sakra, hele, op, jo. To už byl B, co? Jsem ti to vykryl. A sakra, no. Zvykej si na to, že poletíš do Suplex City. Wow. Another amazing singles contest. These two never cease to entertain the WWE universe. This is dangerous. He's taking a lot of punishment. If it continues, it could eventually affect his vision. Yeah, already seen stars. Tak to jsem nestih. A nevadí. Já byl rychlejší, haha. To už byl B pro tebe, co? Popadňou, jo, za sebe. Tak se ani musí. Na rebela. Rebelant. On to použil, typa. He missed that one. God, that's gotta hurt. Yeah, you're not doing any damage with swings like that, but keep doing it. The Breeze may give him a push. I don't like the way that head shook. Well, the trick sometimes when you get outside the ring is survival. The match becomes almost secondary when you get near all these dangerous objects. Oh, nechtěl bych dostat tady na podlaze. He's a master manipulator and an expert opportunist, and of course, his own secret admirer. But why let details like that get in the way of anything? Michael, I know you think this man is a sex symbol, and he has all the tools to back it up in the ring. I'm going to predict right now that Tyler Breeze's WWE career will eclipse everything he's done in the modeling world. He may be in the best physical condition I've ever seen him in. A hned na to suplex. Look how slow he is to recover here. That was some serious punishment. To musí jít rychle. Sakra, no. Ty krásně naběh. Quick thinking to avoid that. On nemá. Už nemá, no, obranu. Is that it almost literally comes out of nowhere.
Mohl jsem to využít, jako když se nemohl bránit. Poletíš na mamuta. Tak, teď se trošku proletíme, backsuplex, no super backsuplex, no. Auweis, asi mě budou bolet záda za chvilku. Teď to využil, no. Sakra, já jsem moc rychlej. Sami Zayn and Xavier Woods. Hey, it's a heel to the temple, and of course it's gonna flatten those guys. Teď se moc nestíhal. You have to wonder what's going through these guys' minds in a match of this magnitude. Ty šmejde. Singles contest. These two never cease to entertain the WWE Universe. Ten se krásně proletěl teď. Ano. Tyler Breeze with the reversal. Tyler Breeze is not someone to sleep on. Jakmile se ho pokouší zvednout, tak je to ono. Takže jsme neuspěli, no. Sakr... Jo, já mám signature. Aha. Já se podívám na tu jeho tabulku. Že jako... Pak jako jsem zmatený docela. Tak, krásně, suplex klasický, no. Natáliin suplex, no. Bum bum bum. Puh, já už fakt nevím, co mám dělat, protože už jsem vyčerpal všechny možnosti a no. These guys giving this sold out crowd exactly what they came to see. What an incredible match. Cože? To mi říkáte až teď, jakože... Taken a bit of a beating so far, but nothing that can't be overcome. Oh wow, Prince, that was a blatant disregard for the rules, okay. Guys. Cool. Takže on prostě vytáhl židli a jako nevzájem, boom, hotovo. A diskvalifikace, no to je taky jako skvělý. No, tak to jsem teď zvědav, jako co se bude dít, když jako mě přitáhl židlí. Posunul jsem se dál, paráda, šestý místo. Takhle rychle.
Tak, ok. Zase Superstars, což je fajné. Jenom 34? No to je jako jděte někam, že mám jenom 34 SPček. Z toho si nic skoro nevylepším, Hrgot. Ještě něco. To je tak všechno, to si můžu vylepšit. Ty vole, to se fakt vyplatilo se nechat majznout. Tak. Tak, máme tu opět zápas proti samému Zainovi. A smíme to prohrát. Vypadá to, že budu moc znovu zasáhnout do toho zápasu, což je super. Jdem na to. Bože, to je Rámus s tím PlayStationem. Pane bože. Pokud to bude nabíjat pomalu, tak mě bude chtít napadnout. Tyler Breeze. Ne, dobrý. Sakra. No one's backing down here. What an impasse. Man, Michael, this is a standstill of epic proportion. No one wants to give an inch. Ow. Into the collar and elbow tie up. Only one competitor. Zase on. This is one of the classic ways to touch your opponent. Well, let's get your thoughts here on Sami Zayn. A ton of talent, a ton of ability, certainly someone to keep an eye on. Zajímavé, že on má 4 ty sloty, no. Doufám, že já budu mít taky ty 4 sloty, protože jako abych měl 3 a čekat na to, až se mi nabijou všechny, to je trošku blbý. Super, mám půl hvězdičky. Oh. Tak to bylo krutý, že jo? Tak schválně. Dobrý, on to nevykryl, což je super, protože máme teď právě jednu hvězdu. Jej! Sakra. Jdeš dolů. Dobrý. Nevykryl to. Protože kdyby to vykryl, tak by mu zmizela i na ta sekce. Wow. Já ho chtěl jenom zvednout jako a nemohu hned jako udělat nějaký chvat. Klidu, jo? My God, his body's been through hell and his ribs have bore the brunt of the attack. And I hope we can get a doctor out here as a precaution. Damaged ribs like this. Oh, on se o ty schody, co? Nemilá to věc. And that's why he's such a great athlete, such an important superstar. And he's heading back in. I can't blame him. Nothing good is going to happen out here on the floor. A well-timed scoop slam. Dal jsem mu do nohy a dal mi to jako hodně dobře. Už máme dvě. To je skoro za půlkou. Dobrý. Já to věděl. Outside the ring. Well, I don't blame him. Keep the action inside the ring. That's where you're going to win this thing. Oh, out of nowhere. Zase suplex. OK. Ale už se pomalečku blížím k té části, kde budu mít signature, což je pan bomba. 96. He
No, ten už má jako hodně oranžový záda. Pochybuju, že tohle to rozchodí. Sakram, no. Mě prostě nenechá, abych udělal ten signature. So that's what it's like being so far off the mark. Cole, what's he got in mind? Normálně mačkám pořád ten trojúhelník a stejně kulové. Even if you can get back to your feet after a move like that, at this stage of the match, you're still struggling to find your balance. Ty šmejde. Máš strach, co? Máš strach. It doesn't get much more exciting than the action we're seeing here tonight on Superstars. Oh, they couldn't find a home for that one. Well, it certainly wasn't due to a lack of trying, Michael. Nice dodge there. Jsem v nevýhodě, protože nemám sloty. His time. It gives everybody a chance to catch their breath. Look at this. This could be it. It's over. That's gotta be it. Oh man, there's the finisher. This could be it. Shoulders down, is it enough? Za pokus nic nedáte. Jo. Ale dostal jsem teď pěkně. Outside the ring for too long. What happened to you? You used to love being outside the ring. Jo, teď ho trošku zdržu, aby se mi naplnily ty sloty a plus abych i nabral i tom momentum, protože jak je vidět, tak on má taky skoro plný sloty a má víc těch, jo. Bringing the action back into the ring. Yeah, very, very smart move. When he gets going like this, there are a few better. Look out! Is it enough to put an end to this one? Krásně i s otočkou Spinebuster. Oh, his body has to be broken. Risku, no. Dost risku teď. Ale jak vidíte, tak to přineslo ovace. No ne, ne. No ne, ne. Tak jako
Začínám se pomalu bát. Já mu dal 2 signály, 2 finishery a přesto se on zvedl. Sakra. Jo, jsem mu to čorl. Jo. Tak to pak jo. S otočkou ještě. Jsem zrovna nechtěl jako, ale taky dobrý. Tak schválně. Dal jsem to nebo ne. Uf, jo, dobrý, dal jsem to. Už jsem si myslel, no, skoro 4, no, škoda. Ale mě už prostě nic nenapadlo, abych. Unknown veterán, OK. Let's go to the highlights. That match was incredible. You want to talk about incredible high impact sports entertainment? Jo, mám 4, paráda. Super. Tak to přece k něčemu bylo. Teď zkusím napadnout zase Tylera Breeze. Samozřejmě, no, už je trošku nepřátelštější, no. Ale tak to v tomhletom biznesu chodí. Musíte si udělat přátelé i nepřátelé. Welcome back to the show. This is my guest tonight. Tak. So, what was it that you wanted to share with the WWE Universe tonight? I want to let the WWE Universe know that I am going to fight for them. The Authority doesn't run the WWE, the WWE Universe does. And I am going to do everything I possibly can to take power away from the Authority and put it back into the hands of the WWE Universe. There you have it. Back to you, Cole. Double pockets, ty bláho. Já jsem z toho nechápal. Další posun. Skvělý, už jsem na 5. místě, super. Tak to pak jo. Dobrý. Select. Friends. Webreeze. Ramp. Já dám rampu a bude to. Tak zase ho napadnem a ještě juknu. No. Bláho. No, bude to 2 zápasy, jo? Enzo Amore. Dobrý jméno. Tak do toho, ať tu nejsme celý den. No, but we got company.
There's nothing you can do about an offensive like that, especially when it's before a match. Yeah, this, wait a minute. We need to get some order back in this. Why don't you go in there and break him up, Cole? Так, лиди. Смотри, подло красное. И лоточка. And he goes right after him. Oh, there it is. What a maneuver. That's how you put away an opponent. I love it. Так, теперь я наберу трошку момента, а засе его зничим. Sometimes you have to take what's yours. He's doing that right now. You dumb ass. Sakra, no? Teď mi to krásně vykryl. Oh, come on. Is that really necessary? Tak tomu se říká fail, jako. Škoda, že mi vykryl ten signál, mohl jsem mu dát dobrou dávku. Tak. Swagger a Rusev mě mají radši než ostatní. Please join me in welcoming my guest tonight. Let's talk about Tyler Breeze. You attacked him tonight during his own match. Do you have any words for him? You know, to be the best, you have to beat the best. I went out there to try and beat the best. That's all there is to it. I'm going to be the top guy in the WWE. And it all starts by beating him. Hezky řečeno. There you have it. Back to you guys. Tak lidi, vypadá to, že tímhletím to pro dnešek uzavřeme, protože jsme vyčerpali dobu pro náš let's play. Ještě počkáme, než jako se dostaneme do dalšího týdne. A uvidíme, jestli jsme předtím dostali nějaký SPčka. Tak. Tak a jdeme dál. SPčka, jo, 139. Takže se ještě vylepšíme a bude to. No. Strange hodně. Zrovna to, co potřebuji, je fakt drahý. To je neskutečný. Ono. Tak lidi, vypadá to, že už máme všechno vyřízený a můžeme to konečně pro dnešek uzavřít. VCčka 5000, paráda. 5000, no tím pádem si můžu otevřít další slot, ale se jenom podívám, skills, jestli nemůžu mít nějaký skills, ne. Show off, second, to bych zrovna potřeboval. Combo strike, to bych taky zrovna potřeboval, no. OK, ještě něco tady je. Manažer, oh. Face. Samý žen, ne.
Možná si myslel, že samý ženský. Emma Hill? OK. Jensna, no. Spíš vezmu ty abilities a bude to. Tak. No a tím pádem už je to určitě úplně všechno a příště se podíváme na ten zápas. Já proti Curtisu Axelovi, ještě pro jistotu mrknu na rating. Pátý místo, super. Není na to být na pátém místě, už jsem čím dál blíž k tomu, abych vyzval šampiona. Velkom jasně, jasně že jo. Tak, lajkujte, komentujte, pokud máte nějaké otázky, hodně dobře víc, sdílejte, shareujte, pokud jsem ještě nedal odběr, subscribe, tak mi dobře zahrajte, protože mi motivuje k tomu, aby byly další videa lepší, lepší, aby byly častější. Pro více informací a zároveň, abyste měli přehled o aktuálním dění na mém YouTube kanále, se podívejte na moji facebookovou stránku Flotin94. Odkaz na tuto stránku najdete v popisku tohoto videa. A tady uprostřed nahoře najdete playlist minulých dílů Let's Play WWE 2K16, kdybyste se náhodou chtěli podívat. Tak, to už bylo úplně všechno, u dalších videí. Čau.